Takže ahoj lidi, to jsem zase já, co se Daniel, a jdeme zase hrát naši mapu. Tak skončili jsme tady. Tak. Máme zase železo, to budeme brát. Železo není dost a tohle vidím zase, no, to vidím zase na 15 minut. Jo, 15 minut. Budu točit livestream. Tak, to je hodně hluboký. No, co to je železo? Tohle. Už mám 64. Musím jít do domáček potom. Tenhle seed je dobrý, můžete ho stáhnout. V popisku máte seed. Tak. Co chci udělat domeček. Tak. Budeme to hrát o 14. Já si potom stáhnu. Tak ještě. Jsme našli diamanty, tak to bylo hodně dobrý. Takhle v druhém dílu. To je fakt dobrý. Jestli to ještě nespadlo. Jo, pane Domano, tam máme diamanty. Máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Máme 7 diamantů. To je hodně velký, budeme rád. To je všechno. Nečekal jsem, že to budou naše diamanty v druhém dílu. To vytěžíme. Zatím si dáme tady tohle. Chceme to vypéct. Všechno uhlí. Dáme si full dia. Máme se tím helmu. Ty máme zlato, to nechci zaručit do lávy. Umřít, co nechci vážně. Je divnej. A asi dobrý věci. Doufám, že se mi to uloží. Když ne, tak se zabiju. Takže Trandasít je fakt dobrý. A dáme, pánové, další diamanty. Takhle blízko, jo? Počkat. Máme 4 diamanty. My god. Tak. To nebudu střílet video, já nebudu střílet videa. Nic k čemu, všechno bude natočený. Bude se všechno vidět. Že se podle to není zabavný. Vytěží, ale našli jsme diamanty, to je dobrá věc. Tak, musíme načítat články, to je špatný. Tak to není. Uhlí teďka nebudem brát. Nevím k čemu. Tak. Mám hrozně lidi. Takže to hraju na mobilu. Mám mobil, jsem musím ještě změny. Tak. Tohle video si budem natáčet dneska. Dneska vydám toto video. No, takže ty
máme lapis, to je hodně dobrý, děláme si enchanting v hluku. No, 44, to je fakt dobrý. Tak. Tak neslyšíte, jako, já jsem ztratil to železo, to je hodně špatný. Samozřejmě to najdeme, našli jsme to, něco je doma pod nohama. Tak, chceme vypálit si tohleto. Iron. Tak, jdeme si. No zatím tohle. Jdeme ty bodky. Tak. Počkejte, musím se asi zařídit. Takhle. Tak asi to udělá vše, tak ahoj.